nahrávám. Ale vod, musíš s ním točit, vod. Musíš to dělat. Musíš to jen malý. Víš, co mi chybí státky? To je Jakuby v Albertu. Já půjdu, už půjdu na to. Musíme udělat jednou fakt velký. Ty tyčinky jsou taky netarděné. Ne, jsem koupil dvakrát tyčinky a pokaždý jsem je rozsypal. Dobře, dobře zaměřený ta kamera? Němej. Ne? Ty vole, ty nás už tlačí takhle ze Čum stačí dát jeden gol a čum jak se úplně změní na šáru. Já to chtěl dělat už, takže tím to se spalo. To jsem říkala, ale ten se tím spasím. Hele, když na ty rohy to budu zoomovat, tak to asi nevadí, ne? Rozumí to. Na ty rohy bys se měl zoomovat, to mám. Měl? No, tak aspoň abys viděl celý ten roh úplně správně. Krejča z prvního hra. Mně se líbí na Krejčovi, že on se nebojí mezi tři plyně. Ale taky, že jo, kdy mu to vyjde? Dej to už. Super, Krejča. Nazdar. Dobře, šel. To nemu svědčíš, ale. To je rád. Ty vole! Říká, že Šíma neběžel dřív. No dobře. To má kolem. Rozumí to obě. Ne. Co ty se dá, ty to nic nám se to nejde. Co je hodně na čelou. Nech jsem to hrát po zemi, tohle mohl dát na přední, podle mě. Tomášo, když tak, nejlepší. Jako našel Loi, mi v tomhle fakt spolehl. Že ví, že on je fakt se vrátí. Dobře ve si. Dlouhá, málo razantní. Kurva vysoký, jakoby ten typ, ne? 2 metry. Ty největší nezvíčky. Ale najdi, není do toho dvětší nezvíčky. Ale bo ještě má 1,86 m, to je docela velká výška na 15-letýho kluka. Má 1,90 m už. No to je... Podle mě není stejně vysoký, jak ještě. To mě je větší. Nemůže, hej, nemůže! Otoč, otoč! Vy tam se zdraví? Ta čtyřka je rychlá. To spíš už v Praze, protože tam jednou, tak se nevím, na vesnici se jí praví. Tak protože v Praze je milion, skoro už 2 miliony lidí. Zdravilo, tak jo. Tak to by se spasil. Tak jasný, ale jako, když jde takové hřiště a někdo tě pozdraví, tak bys mohl pozdravit. Ty vole, dobře! Čum padne gol, prostě naskočil na něj, hlavně to udržet. Podle mě místo třeba Veseho by tam mohl chodit seba. A Vese je dobrý. On má odhad na malom. Když najde místo.
Dej to tam, pošli to tam. Dobře. To bylo moc dlouhý. To je škoda, že si to ještě jednou musta. Ne, já čuši vyskakovat, kdyby si to stáhnul, tak jde úplně vedle brány sám. Dej go pod něj. Trošku naštěstí. Trošku naštěstí za lůžko. Správný vesničan. Ještě slaumáka je to. Máme. To odehrál Diego? Jo. Co vole, proč to odehrál takhle? Já vím, že to teď dělal v tréninku, ale jako... Kečeva se ti fakt dobrý přidal. Tak ale on má... Kečeva vždycky dobrý kolmí. On je jak Kreča, tak i Šala, tak oba dva mají skvělý dlouhý přihrávky, jako s duchem. Protože oni mají mrdu v té noze, jako fakt, no, tak ale oni mají i techniku. No, Šala moc. Ale jako Šala má přesný centry, ty jo. Kreča má jako techniku, fakt, že jo. A jako kdyby oni se nebali vystřelit za vápnem, vole, tak... Tak Šala se nebojí vystřelit. Šala se nebojí vystřelit za vápnem. Jo, ale Kreča má podle mě možnosti no. A my, když si málo pořád nepřijde. On má fakt jakoby atomovku v noze. Jako máš pravdu, ale většinou než se to... Většinou než se to navede, tak už jsou... No, ale fakt, kamo jemu, když se povede střela, vole, tak... Tak ale jako než on se to připraví právě, tak už tam někdo je prostě. No, zase dlouho. Každě. On to chtěl udržet. Dobře sebe. To z nějaké věci, co to vyjde. Jako je to docela pěkný zápas. Tlačíme. Ty vole, Diego. Ty kukol, proč? Byl pomalej ten míč. To ani ne, on Já vím, ono chtěl přeběhnout to, jak ten balon jel prostě, tak co do toho. To je jako tráva, když je vysoká, musíš to dávat větší silu. Ty jsi kreten. Hrajem to, co jsme si řekli. Jsem být agresivní nahoře. I když je presujem málo, tak by to chtělo pořád větší intenzitu. Se myslím. Tak to chceš vždycky větší intenzitu. Máme zápasy dobrý. A prostě tady, vidíš, prostě nikdo nejde. Fakt nikdo nejde, aspoň kusaj, ale prostě nejde. Skvěle. Jako super, ty přihrávky našímu. Mohl ještě jít? Dobře, Aši! To je super. Na tyhle rohy musíš jít pomalu, ať si tím oddychne. Pojď nějakou dobrou. Na přední někdo. Dobrá. Pojďme, Zada! Šalu nepřejde, vole. On se musel vrátit. Zodpovědně. Ty vole, to je... Není špatný zápas vůbec. No ní, no, hraje docela dobře. Pošli ho. Ne. On byl si bych offside podle mě. Mohl běžet pořád. Skvělej balon. Dobrej balon. Byl offside.
Ale on kdyby to všechno přihrál na toho sebe, tak podle mě byl sebe v offsideu. Taky si byl kaša. Teď byl sebe. Kde máme pán? Držíme balón, což je fajn. Ty krásný centra, škoda. To je škoda. Ale kdyby běžel dřív, tak je offside zase. Ale bylo offside, jo? Jo, to bylo offside. Vznikáčo na hrotu? Ne. Diego. Já bych se nedokázal představit káčo na hrotu. Ne, jo. On má dobrý 1-1 a on káče strašně dobře klamé tělem. Nebo na 7+1. Klamá fakt luxusně tělem. Ale on je spíš, technicky, než aby střelil góly. Já vím, ale já jsem to vždycky káčovi záviděl. Jo. On fakt dobře klamá tělem, ještě když jsem hrál. Jenom je trošku, jenom... Mně se líbilo, jak on klame tělem. Jenom mě trošku mrzí, že nikdy nedá ránu, dělá jenom technicky. Nezahodil? Kde je? Nevím. To uhodil. Kde je moje kytička? Uletěla. To nejpravá láska, takže vole mohla uletět. Z jáber osoby. Na káčo mě trošku... Mohl by jít někdo za kryču teď. Při tom autu, jakože kryča jako dělal pohyb dovnitř, tak za kryču by mohl jít. Tam. Nemůže tam jít, protože hned byla strana byla odkryta. Pojď. Jo, dobře. Šala, ale víc technicky. Mi přijde kliče. A ten golman strašně mluví na rozdíl od našeho. On je přijde jako nějaký úřovnej trenér. Tenhle golman je fakt jako úřovnej, ale to je dobře zase. Jako jo, no. Hlavně, když se týmu nedaří, co chce, jako držej mým balu. A tohle poslal. Nebo za bránu, ať stojí a mluví. No. Ne. S tím megafonem, ne, ty vole. Hele, jak je to vůbec teďka s tím baštným? Přesoutu. Už? Já myslím, že jo. Ale říkala... Tady už se jako musela posunout. Stejně chodí víc na Spartu než k nám. Tak on se tady hlavně naučil být jako v tom slabším týmu. Ne, jako, že na ně chodil, jsme slabší tým. Jakože na ně chodilo hodně střel takhle. No tě ne, já si myslím. Jo, chodilo na něj hodně střel. Tady se naučil vést tým. Naučil se vést tým. Hodně, což povede možná i ve Spartě. Hodně padalo na něj střel. Za stolik. A naučil se jako držet nervy, jako když už jako dostala ty góly. Ale ve Spartě to bude zase jiný, že on spíš musí šofovat ty obraně, než aby pořád chytal, protože Spartě obrana není úplně k hovnu. Jako tam nebude sám, kdo bude muset mluvit, tady fakt mluví málo lidí. V té Spartě fakt jako mluví. Ty vole, Gareth Bale. Ty jasný. To bylo tělo. Já bym byl dožel. Musíte ten šísek z toho kru. Co?
Má někdo hodinky? Tak zhruba za 2 minuty se střídáme. Za 2 minuty se střídáme, hoši. Protože já to nebudu kamerovat celý zápas. Nebudu, vole. Myslím, že určili hlavní kameramana. Nejsem, kameramaman. Já mám asi Arsenal TV. Drž piču. Je to dobrá ta lavisa. Hej, počkej, já ti zabudnu. Počkej, tady zabudnu. Ty vole, to je škoda. A Diego schytal. Tak to už je start. Tak to je pořádnou gardu. Jo, no, rozejbal to tady, protože my tam nemáme koho jinýho dát na hrot, my tam máme UKG. Nemá tam běhat Krejča nahoře? No, to střídaj. To je logicky. Já vůbec nevím, co se děje, tak mi hlavou. A trochu se bojím. Kdyby si věděl, co se děje v Danilový hlavě, ty vole. To je úplně vymletá. To je úplně vymletá, vole. Krása bolí. No ty krása, ty jsi švagér. Ale on je tam šmerda, ne? Šmerda nehraje? Ne, on je na střežce. No tak šmerda by mohl, když tak hrát nejhorší. On mu říkal, že bude hrát minimálně půlku zápasu. Jak to mám zatypovaný, tak nemohl být v první 11. Jsem neviděl. Jde k nám. Nejde. To není pičovina. Hotovo. Můžu to sundat, můžu to třeba pokračit. Čumě, jak to teď vypadá. Kde mu píneš okno, ty jo? Yes, mluví víc lidí teď. Ty vole, nejde to, to je koko. To byl čitelný. Sebe je taky rychlej. Jako jo, no. Budu něco. Ono pak zavárou, nebo? Místo zápasu trojek. Co budu dělat ostatní místo zápasu trojek? Ty budou odpočívat, vole. Na zdar skolky, vole. Chytil očima. Dobře skoky. A teď co jdou i znovu trojkama? No s trojkama jde skoky, klaby. No a pak budou mít co? No, no. Ty nebudou mít trénink, podle mě. Už je futsal, já vždy. Je pravda. Podle mě po zápase bude futsal. Až v 9 je futsal. 17. V 9 je hala teda. Jo? Jo. Mám pocit. 21. Ve 21 jsem koukal, že tam hala projde. Bez. Co to já to chcela pojít nějaký. Fuj. Ale koukej vole, nepad žádný gol. No tak ty vole, chtěl bys, aby... Já typuju gol na Krejču. Tak chtěl bys, abychom dostali gol, ty vole, kdyby skoky den zasah? Ty vole, Šimon. Běž? Run. Ty vole, jak zrychlil. Ten Šima je taky rychlej, jak jsi viděl. Ne, on je nejrychlejší, podle mě. Není. Yeah. Bašty je nejrychlejší. Byl nejrychlejší. Není, Bašty nevím. Jo, on předběh i toho, i Větryho. A Kaša je rychlejší, ten předběh jednou taky Větryho. A Větry je to výbušný hráč. Zavři ho. Ty ho, to je škoda. Jo, ber to. Počímo, dej to tam. Ty vole. Ty vole, tam se to... Jo, asi je už šáma.
To je škoda. Jsme teďka dobře sevřeli. Jako, dobře presujem, si myslím. No. Ale zatím jenom nedáváme góly prostě. Druhým poločasu už budeme trošku vychcípaný. Dobře. Tak kajer, prostě. Kajer. Jen kajer. Dobře. Tady vole za ní. Ne, to je škoda, to měli jít. Jsem měl jít po ten volej, ty vole. Nemám přesávce. Kolmě. To je to promazával, nebo ne? Co? Promazával to trenér? Tu kameru. Ne, ne, ale když šel prej s tou končí, tak mám to přinést a on to nahraje rovnou do notebooku. Dobře, krejče. Ano. Skvělé. Dobře, už to bylo pěkný. Skvělé. Pojď. Oh, ale on je vysoký, to se neudělá jen tak. Dobře, zatlaď ho. Bojuj, bojuj. Dva hráči vajzu, vole. Vezli si tu čtyřku asi. Ty vole, to ne. On to dá na střed špatně. Ale vezli si tu čtyřku asi neudělá vzduchem úplně. Ale vezli je taky dobře, fakt jako luxusně technicky si myslím. Ale on jak Nydris, tak vezli, tak oni jsou strašně výdržně, oni se prostě kousnou. Nydris jede na sim a jako na výdrž, on je jako, on má tady nejlepší fyzičku. On sice techniku nemá jako výbornou, ale jako jde prvním dotekem do vápna, když je na nože. No, on je fakt dříž, on je jako je těžký ho odstavit. Ale oni jim to dávají na kraje prostě, ty přímáky. Tak, ty centry. Ale je dobrý, že držíme balón. Jasně, ale když mu tě je držení balónu, když prostě jakoby nedáš ale jako, ale jako i ty postupy k útoku máme dobrý, ale no vidíš třeba teďka. No. Hlavně, když držíme balón, tak neběháme tolik. Jakože si člověk odpočine. Víš se to, že ty ztratí, běžíš. Ale víte, já budu kamerovat celý první poločas. Asi jo. A kolik je? Já nevím. Až zapíská, prostě taky píská. To máš napsaný. To máš čas, ne? Hej, to je jich bus, ne? Oni byli do hru. Máš tam... To nikdy není čas. Start do 100? Jo, teď to nahrává, ale... Jo, dobrý. To by to nenahrává. Já jsem si myslel, že to nezapl, kámo. Díky, ale tam už nahrává ani nahoře. Mosaj břicha jenom, pomožte. Ne. Chceš pískat dvakrát? Ne, všechno, jaký dílo. Bůhle. Ale až budu dělat brigádu, tak budu dělat toho rozhodčího malinký dům. To bych dělal tak dílo. Mě to baví, vole. Ty vole, ho dobře sekl. Čem se mám? Budu prdělo. Dobře, že mám. Ale jako musím uznat, že ta čtyřka má veselo v kapse. Já bych tam poslal někoho velkýho. To je Říž, vole. Říž by se ho obhodil. Říž by mu utek, vole. No ti jo, vole. A on je hlavně obrovský, vole. On by se tam dal dělat, ale už by ho zdrhal. On by se tam... Dobře. Ty vole, tak to posuň. Ty koko. Ty debil! Jo! A to ti bylo na krejču, vole. Krejč, dovolíšte, krejča? Ne, jde. Já jsem se bál, že říká stále. Kluča. Jo, prdě, mám si to. Já jdu čas.
seplota. Kotos. Jestli mi potom golu zazumoval. Fakt. To je slintaš, to si na svůj dres, vole. Kam jdeš? Co? Slintaš na svůj dres? Kam jdeš? Boj, dala se kino, jak slíte. Ej, hoši, kam jdete, vole? Já se tady jenom. Jo, tak pohádám. Dobře, hezko jel, tak ano. Pojď se trvala. Já se tady jenom dole. Aha, škoda, pěkná rytě. Teplande do píči. Jen na dvě. Teplande. To se pytal na rvu. Tebo. Dobře. Great work, Sela. Hej, kam jde? Dobře, pojď, ty vole, Kajar. Kajaros, ty vole, vystupuj. Jo, půjdem k báře. Po poločase? Ne, pak budu hrát tu trojky. Jo, jo, a co budu dělat oni? Oni budou ležit na čekaně, ne? Hm. A ty mě, ale půjdem k báře. Já jsem půjdel s tím zaujívat. Ty vole, já jsem u bár nesečal jak dlouho, ty vole. Ty byl neslyšel nebo nebyl? No, hned se učil nebyl. Tak na poslední před půl roku. To ne. Na poslední jsem měl tam ty šlachy. Smadlička. Já teda ty paty na poslední jsem měl. Tak jak mě bolali. Jasně. Já jsem tam byl na poslední.